Ahoj, já jsem Dan, tohle je Fit to Fight. Máme tady zpátky Kačku, protože přes posilování ona je machr. Dneska nám ukáže nějaký posilování na břicho a core. Je to hodně důležitý. Prakticky do každého sportu, když máte pevný vnitřek, můžete vytvářet mnohem větší sílu a u bojových sportů jako bonus pak mnohem víc vydržíte. Tentokrát budu figuranta dělat já, protože když člověk drží někde zapnutý břicho, tak to nemůže příliš komentovat. Detaily vám pak vysvětlí Kačenka. Začneme tím nejnáročnějším v tomhle tréninku a to bude klasické prkno. Tak já poprosím Dana o prkno. Tak, poprosím tě, Dane, dej nohy na šířku kyčlí. Jo, základní pozice je vlastně s nohama na šíři vaší pánve. Ještě trošičku blíž ty nohy. Když to vezmeme vlastně postupně od těch nohou, vaše pánev by měla být v neutrálním postavení. Jo, to zařídíte tak, že vlastně vaši křížovou oblast se budete snažit povytáhnout směrem ven z toho těla. To vám krásně pomůže srovnat bederní oblast. Dalším důležitým bodem jsou vaše spodní žebra. Ty se snažíme mít právě furt zatažená dovnitř do těla. Dane povol žebra vlastně ven a povol i ten kříž. Jo, pak se s vašimi zády stane tohle a prkno už nedržíte břichem a středem, ale zádovými svaly. Tak poprosím zase na zpátek. Tak, lopatky by měly hezky sedět na tom hrudníku, ale záda by neměly být vykulaceny. Takže tady tě poprosím trošičku se ještě, to se mi právě snížil moc, ale to je super, protože když se takhle snížíš moc, tak vidíte vlastně, jak lopatky vystupují z toho hrudníku ven. Dan možná už trošku nemůže, bychom mu mohli dát pouze na odpočinek, tak Dan ještě může. Jo, takže vaše lopatky by měly sedět hezky připásnutý na tom hrudníku. Tak, ty lopatky tlačíte nebo spíš táhnete směrem k vaší pánvi, aby horní trapézy nebyly v křeči. Tak a teďka ještě možná jednu věc s tím postavením udělá hlava. Jo, vy se vlastně vaše čelisti, vlastně vaši hlavu se furt snažíte dostat do co největšího prodloužení. Chyba je, když tam tu hlavu necháte povolenou, jasně, povolenou, koukáte se na kolena, jo, to nechceme. Ta hlava je vlastně důležitý kormidlo a když povytáhneme takhle směrem ven z toho těla, tak se vám hezky srovná i zbytek páteře. Tak a ještě jsem chtěla pokračovat, ale Dan už nevydržela. Asi to bude dělat spíš po těch dílčích radách. Tak Dan už je zase svěží a zase nám naspátek drží v prkně. Takže dodáme ještě jednu maličkost. Jo? Tady jsme mluvili o té hlavě, která je hrozně moc důležitá. Potom snažte se mít vaši váhu rozloženou opravdu na celém předloktí, konči konečkama prstů, aby se nestalo to, že vlastně tady budete zapíchlí o lokty a budou se vám nadzvedávat ruce. Takže tlačíme do země i ty prsty, plus se snažíte vaše malikové hrany tlačit jakoby směrem do dálky. Tak a řekla bych, že to je už prknu všechno. A za chviličku si ukážeme jednodušší variantu na kolenou. U prkna je hodně důležité si hlídat techniku, hlavně vlastně pohlídat to, aby opravdu pracovalo břicho, aby se vám nepropadaly záda, nepropadaly lopatky. Takže tady, pokud si budete dávat prkno do tréninku, tak doporučuji, pokud s prknem začínáte, dát si třeba 4-5 kratších intervalů, ve kterých opravdu udržíte to tělo nastavené správně. Jo, takže dám třeba 5x20 vteřin, 4x20 vteřin podle vašich možností. Nesnažím se držet minutu, 2 za cenu toho, že tam vlastně budu zlomená v zádech a tomu tělu budu ubližovat. Tak a teď ještě poprosím Dana jako figuranta na lehčí variantu prkna. Tak poprosím Dana, aby šel zase naspátek na předloktí, ale aby se neopíral o chodidla. Aby zůstal na kolenou, kolena posunul trošičku dozadu a víceméně máme ten samý cvik, akorát v lehčím provedení. Jo, tady doporučuji si ty nohy dát trošičku víc na široko, vzpomeňte si na žebličku z předchozího dílu a jinak pravidla jsou zase úplně stejný. Snažím se mít pánev v neutrálním nastavení, zastrčený spodní žebra, lopatky krásně sedí na hrudníku, hlava povytažená do prodloužení, volný trapézy, váha rozložená na celém předloktí, malinkové hrany protlačují do dálky. Jo, je to ze začátku o hodně komfortnější, doporučuji budovat sílu nejprve v polovičním prkně, než se pustíte do toho úplného. Další cvik, který se ukážeme, je pozice bočního prkna. Tak já poprosím Dana, aby se tam zase našteloval. Opět začneme od chodidel.
poprosím tě, Dane, dejte chodidla trošičku ještě dál od sebe. Správně byste měli být opřený o hranu vašeho chodidla. Jo, neměli byste tam stát vlastně na celém tom chodidle a opravdu zůstat opřený jenom o tu hranu. Tak, opět je důležitá část vaše pánev, která by měla být znova neutrální. Jasně, tenhle cvik už je pro pokročilejší, samozřejmě si ukážeme za chviličku lehčí variantu. Tak Dane, jestli si už odpočinul, tak se vrať do pozice. Tak vaše pánev je opět neutrální nastavení. Vaše žebra jsou zase vtažený dovnitř. Tak, tady je vlastně hrozně důležitý se zase opírat o celou hranu té ruky. A jakoby se od toho předloktí ještě otlačovat, protože když se nebudeš otlačovat a trošičku to povol, tak se vám tady zbortí lopatky. Jo, zase vám ty lopatky spadnou k sobě, není to pro ně úplně zdravá pozice. Takže se snažíme o to otlačení, tlačit lopatky k pánvi. Opět máme hlavu jako kormidlo, takže se ji snažím tahat do dálky. No a k tomu otlačení vám trošičku pomůže i to, když si natáhnete horní ruku a snažíte se po něčem šáhnout na strop, jo? Představíte si tam třeba sušu, donát a lovím. Tak jo, ale nemůžeš se odpočinout. Protože boční prkno nepatří mezi úplně jednoduchý cviky, pokud ho děláte na zemi, tak je to zase možnost zjednodušení. Stačí vám obyčejný stůl, parapet, hra na postele. Jo, a zase jsou pravidla úplně stejný. Nohy, vlastně ta horní je vepředu, chodidla jsou na hranách, pánem neutrálním postavení, zastrčený žebra, otlačení od toho základu, od toho parapetu bedínky nebo od toho, co používáte. Hlava vytažená do dálky. No, pokud vlastně to tělo, tak vlastně tu ruku, kterou jste podepřený, se zase snažíte se jí zatížit rovnoměrně. Jo, takže váha by neměla být jenom na loktu, ale měla by končit až v konec svých prstů. Pokud nebudete tlačit ze zhora, tak se vám stane to, že začnete ujíždět. Jo, pokud máte kluzký povrch. Jasně, Dane, takže zase přijít nazpátek. Ten důlek potlačený po tom lokti by tam úplně neměl být. Nějaká vytráme. Tak, a zase opět můžete ještě natáhnout ruku ke stropu, jo, a pomoci do toho vytažení. Tak další cvik na břicho, který si ukážeme, je na hrazdě. Ukážeme opět těžší variantu a jednodušší variantu. Jo, samozřejmě ta hrazda už je pro trošičku pokročilejší, protože předpoklad toho, že to zvládnete, je, že se na té hrazdě udržíte, že vás ty ruce podrží. Takže těžší varianta, zavěsíte se na hrazdě, aktivujete břicho takovým úplně lehouličkým podsazením pánve nebo zase povytažením toho kříže vlastně ven z těla. Abychom byli přesní, propnete nohy, propnete kolena a přitahujete špičky nahoru. Tak, vys by měl být pasivní, jo, žádný vytažení z ramen tady teďka nechceme. Špičky k sobě, doporučuji tlačit i ty chodidla k sobě, zase vám to malinko pomůže. Tak jasně, říkala jsem, že vis je pasivní v těch ramenou, ale měl by být aktivní v tom břiše. Jo, takže já se tam trošičku jako už to bříško předzadnu, povytáhnu ten kříž, nevisím tam úplně volně. A s výdechem přitáhnu dopnutý nohy. Co nejvíc mě to pustí. Tak, to je pěkně náročný mluvit, když člověk visí a ještě přitahuje nohy. Ukážeme si jednodušší variantu, jo, protože vlastně na to, abyste ještě zvládli mít ty nohy dopnutý, potřebujete určitý rozsah v zadních stehnech, potřebujete tam určitou mobilitu navíc. Takže jednodušší varianta je, že si necháte nohy pokrčený a přitahujete jenom kolena k hrudníku. Pravidla jsou tam zase úplně stejný. Povolený ramena, předzadnutý břicho, s výdechem přitahuju kolena co nejvejš. Tak. Takže povolím si ramena. Zase, nevím, jestli to je takhle zepředu vidět. Vlastně přednastavím si tam tu pánev a s výdechem přitáhnu kolena co nejvejš. Jo, potom, když už to cvičíte trošičku díl, chcete si ten trénink malinko zpestřit, můžete přitahovat i do strany. Stačí? Tak, co se týče přitahu na hrazdě, doporučuji si dát 4 série po 10-15 opakováních. Samozřejmě zase je to na vašich možnostech, jo, kolik zvládnete, můžete to i ze začátku vlastně mixovat, že si zkusíte
1-2 opakování s dopnutýma kolenama, pak když už to nepůjde, tak ty nohy pokrčíte. Tak, další cvik, který je z hlediska provedení asi nejjednodušší, probíhá v leže na zádech, takže komfortní pozice. Já zase poprosím Dana o trochu spolupráce. Tak začneme tím, že samozřejmě lehnete si na záda, zvedni nohy, prosím, Dane. Začneme zase od toho spodku. Jo, je důležité, aby v kontaktu se zemí byla vaše křížová oblast. Nesnažte se tlačit do podložky celá bedra, ale opravdu to seštolujte nejprve pomocí toho kříže. Tak, nohy můžou jít trošičku víc od sebe. Chápu, že pro muže je tady ta pozice taková poměrně divná, ale Dan to na tu chvilku zvládne. Máme přilepený kříž do podložky, zvednutý nohy, kolena trošičku víc od sebe. Opět jsou tady důležitý vaše spodní žebra, jo, který by vám neměly trčet z toho těla ven, ale snažte se je přesně tak, by neměly vypadat. Snažte se je vtáhnout hezky dovnitř. Ta křížová oblast máčknutá do země, zatažený spodní žebra vám pomůžou srovnat celou tu bederní oblast a správně zapojit břicho. Tak poprosím tě ještě zvedni ruce nahoru. Tak, ale aktivně se snažíš tlačit zase svoje malíky do stropu, ale nevytahuješ se z těch ramen. Tak, zastrčený žebra, ramena od uší, tlačíš malíky ke stropu. Bradu zatáhni trošičku k krční páteři. Jo, ta hlava by vám tam vlastně neměla končit v záklonu. Obecně platí pravidlo posilování, čím víc brat máte, tím je to pro to tělo lepší. Tak, výchozí pozici máme. Teďka snažíte se udržet všechno, co jsme si tam nastavili, ale s nádechem pustíte ty nohy trošku k zemi a s výdechem vrátíte zhruba do pravého úhlu. Tak, opravdu můžete začít na miniaturním rozsahu. Jo, stačí, když ty nohy posunete o centimetr ze začátku a vrátíte zpátky, protože věřím tomu, že zpočátku je náročná i ta samotná výdrž těch nohou nahoře. Potom, když už jako to břicho stevníte, už máte něco odcvičeného, můžete pouštět ty nohy níž, klidně se dotknout patama o zem a vrátit zpátky. Ale nesmí se stát to, že vlastně hodíte paty na zem, jo, a tady se vám to všechno rozjede. Protože potom už zase nepracuje břicho, ale záda a není to pro ně úplně zdravý. Je tady ještě možnost, že si zvolíte nějaký rozsah, pojď do oběma a v pozici podržíte třeba půl minutky, jo, tady to břicho taky zapojíte krásně. Nebo můžete to vlastně nakombinovat tak, že dáte 14-15 opakování, pak dáte na závěr třeba půl minutky výdrž. Doporučuji zase ze začátku zvolit 3-4 série, 10, klidně 20 opakování, je to opravdu na vás a na vašich možnostech. A na konci každé té série dát třeba pár desítek vteřin výdrže vlastně zase v pozici, kterou zvládnete. Tak, to byl celkem náročný workout na břicho. Samozřejmě, jak už bylo řečeno, je důležité začít na nějaké lehčí obtížnosti, pořádně držet tu techniku a dostávat se dál a dál. Čím víc budete mít pevnější střed, tím snažší to pro vás bude a tím potom budete schopni vlastně lepších celkových sportovních výkonů. My děkujeme Kačce, tohle bylo Fit to Fight a pokud jste se dokoukali až sem, tak děkujeme a jste fakt válečníci. Čau!